V rámci dnů odpovědného podnikání v kampusu ČSOB pokračuje také naše studio CSR Talks. Dnes tu můžu přivítat Evu Horučkovou, specialistku společenské odpovědnosti právě v ČSOB. Dobrý den. Dobrý den. Paní Horučková, ČSOB 10 let vyhlašuje granty pro sociální podniky. Možná shrňme tedy celé hodnocení právě této aktivity. Spokojeni? Já bych možná začala trošku zeširoka. Když jsme před 10 lety přicházeli s tímhle programem, tak to byl pro nás takový trošku sociální experiment, řekněme. Náš program se tehdy jmenoval Stabilizace sociálních podniků, což zní dost krkolomně, a nebyl to úplně marketingově nejšťastnější název, takže my jsme se potom postupně pokoušeli ho trošičku zlepšit. Dnešní program se jmenuje ČSOB Started Social, což už trošku jako vypadá líp, ale ještě pořád je na čem pracovat. A když se teda mám vrátit k počátkům toho programu, tak musím v první řadě poděkovat mým pokrokovým kolegyním, které věřily v zaměstnávání lidí se stíženou uplatnitelností na trhu práce a vlastně si to vzali jako téma, protože my jsme se do té doby ve společenské odpovědnosti věnovali spíš klasické filantropii, individuálnímu dárcovství, zapojování zaměstnanců do aktivit, které vlastně jako jsou nějakým způsobem veřejně prospěšné. Sociální podnikání pro nás byl nový pojem, takže jsme vlastně teprve mapovali a zkoušeli, co to znamená. A myslím si, že jsme měli velice šťastnou ruku na výběr toho našeho partnera z nezisku. Orientovali jsme se na organizaci P3, People, Planet, Profit. A přestože samozřejmě děkuju celému týmu, tak bych tady vyzvedla asi hlavně jméno paní Petry Francové, kterou považuji, a nejenom já určitě, za takovou matku zakladatelku tématu sociálního podnikání. Udělala toho, myslím, opravdu velice moc. Ač možná tedy začátky byly krkolomné, tak je to 10 let, takže to znamená, že se vše osvědčilo. Tak a po 10 letech se samozřejmě pořád ještě necítím být odborník na sociální podnikání, ale myslím si, že jsem do té problematiky trošku nakoukla, takže vnímám, čím se trápí, vnímám vlastně ty rezervy, co je dneska velkou brzdou pro větší rozvoj sociálního podnikání a co ty podniky potřebují především. Než se dostaneme k těmto konkrétním věcem, tak mě ještě zajímá, jestli vám utkvěl v hlavě nějaký speciální příběh nebo konkrétní projekt, který nezapomenete nikdy. Takhle. Příběhu je celá řada. My jsme vlastně za dobu, kdy ten grant děláme, podpořili 63 příběhů, respektive projektů různých sociálních podniků a určitě by se mezi nimi našli dojímavé, veselé, inovativní, inspirativní, nebo já nevím, jaké projekty. Ale já bych tady asi nechtěla vyjmenovávat jeden nebo dva. To by nebylo fér. Já bych možná spíš mluvila o tom, že lidé, kteří vlastně stojí za těma sociálníma podnikama, to jsou takzvaní srdcaři. A to se mi na tom strašně líbí. To je neskutečný, co oni do toho dávají energie, osobního času, mnohdy i vlastní prostředky, aby vlastně udrželi ten podnik v chodu, než se jim podaří sehnat dotace nebo nějaké dary. Takže to je něco, před čím se hluboce skláním, že ty věci tak věří, že prostě nejsou žádné oběti, které by jim bylo líto na to věnovat. Čím vidíte přínos pro partnery sociálních podniků? Velmi často tady se bavíme o tom, jak pomoci dalším a dalším firmám se zapojovat právě do zaměstnávání lidí ze sociálních podniků. Tak možná i vy řekněte, v čem vidíte ten hlavní přínos? Já možná zase nezačnu úplně jednoduše tu odpověď. Teď v posledních dobách, nebo v posledních dvou letech, řekněme, se stále víc mluví o takzvaném fenoménu ESG, Enviro Social Government. Souvisí to samozřejmě s Green Dealem, s různými výzvami mezinárodními iniciativy, dekarbonizací společnosti. A já o tom mluvím právě proto, že si myslím, že, že teď nastává ta doba, kdy se z toho Enviro už přesouváme pomaličku na ten social. A tady vidím velký prostor právě pro spolupráci mezi komerčními firmami a sociálními podniky. Když můžu teda mluvit zase za nás, protože už tady nějakou zkušenost máme a já tady velice ráda zmíním spolupráci s Kolibříkem CSR, kdy vlastně po 5 letech my můžeme říct, že se nám skutečně podařilo dosáhnout pěkných úspěchů v rámci zaměstnávání osob se zdravotním postižením.
A jsem hrdá, že dneska máme, myslím, 96 takzvaných kolibříků mezi našimi kolegy. Tak to je samozřejmě něco, co nás posouvá, co nám pomáhá v rámci diverzity, co obohacuje naši společnost, ale současně tím právě také reagujeme na ty celospolečenské potřeby a naplňujeme ty naše závazky v rámci ESG. Pojďme tedy ke dnům odpovědného podnikání, máme je tu naznačené i za sebou, tak jak tato myšlenka celá vznikla a co všechno je součástí? A to je otázka určitě spíš na pana Kosoura, který ho považuji za vlastně autora té celé myšlenky. Je to návaznost na vlastně, řekněme, putovní výstavu Týdny sociálního podnikání, která byla v závěru loňského roku v Poslanecké sněmovně. My tady v rámci ČSOB máme možnost část té výstavy vidět také. Máme tady zapůjčené panely, od nás zase budou putovat dál, proto si říkám, že to je putovní výstava, která má ukázat na problematiku vlastně fungování sociálních podniků, srovnává Českou republiku v rámci Evropy, jak si stojíme. Upřímně, není to srovnání lichotivé, ale zase máme tady velký prostor ke zlepšení, tak věřím, že právě i díky takovým akcím, jako je tato výstava a jako je to, co se teď tady děje u nás v ČSOB, pomůže sociálním podnikům. V rámci té akce lze vidět i určitou, řekněme, vizualizace CSR aktivit, které tady probíhají, na kterých pracujete. Co je pro vaši společnost asi tou nejzajímavější? My jsme od pana Kosoura dostali možnost v rámci aktivity, která se týká vyloženě udržitelného podnikání, respektive těch sociálních podniků, ukázat také malinkou ochutnávku toho, co děláme v rámci společenské odpovědnosti jako celkově. Já bych to asi rozdělila na takové dvě hlavní části. Jedna víc je taková externí, zaměřená na naše partnerství s neziskovými organizacemi. Tady po dlouhých letech můžu říct, že se nám podařilo vlastně zapojit nebo navázat tu spolupráci tak, aby to dávalo smysl oběma stranám. To znamená, že neziskové organizace nejsou pouhými příjemci našich darů, ale naopak my profitujeme z té spolupráce, ať už je to třeba díky, teď mě napadá asociace vozičkářů, která vlastně nám pomáhá dělat audit na bezbariérovost našich poboček. Nebo testujeme bankomaty tak, aby vlastně si je mohl nevidomý člověk bezpečně obsloužit. Takže tam máme navigaci pro nevidomé a podobně. Je tady to jsou možná všechno detaily, které si člověk ani neuvědomí, že je nakonec potřeba. To zjistíte až teprve jste bohužel v tom okamžiku nebo na té straně, kde máte dodat službu, která je potřeba nějak pozměnit. Plánujete v ČSOB další podporu sociálního podnikání? Rozhodně ano. Tady spolupráci s CSR, s kolibříkem CSR, to určitě nekončí. Stejně tak, jak tady byl zmíněn ten náš desetiletý program pro podporu sociálního podnikání, tak jsme cítili, že už je asi čas a možná nejvyšší čas na to trošičku se zase posunout dál. Po 10 letech cítíme, že by to chtělo nějakou inovaci a právě s panem Kosourem jsme se dohodli, že pro letošní rok máme namyšlenou takovou velkou novinku. Věřím, že to bude dostatečně atraktivní nejen pro sociální podniky a pro firmy jako inspirace, ale že by to mohlo mít i větší společenský přesah. A prozradíte nám je, nebo ještě ne? Já se obávám, že my jsme teď v takových přípravách, že zatím ještě bych asi si nechala to tajemství pro sebe, ale řekněme někdy koncem března bychom měli mít detaily dopracované, domyšlené a velice rádi o nich budeme dávat vědět. Tak my se budeme těšit na to, až odtajníte, co to bude. Eva Horučková, specialistka společenské odpovědnosti v ČSOB. Děkuji vám. Děkuji vám moc.